Bohem. O, oni ubrali mimo. Proč mi kostec nebrání a nic nedělá? Kostec nic nedělá. Kdo by aspoň někoho zabil. Mám jí dva tahy za tak. A já jsem kompletně bez many, takže pokud on myslím, že pomůže, tak já ho nemám jak zabít. Dej mu co pro to. Proč ten kostec nefunguje? Tímhle ukončuju svůj tak, jak je přehodím. Netuším, jakým způsobem. To jsem teda nechtěl. Teď se dostal na tah. Ty, jak já to mám přehodit, aby on se dostal na tah? Když použiju tohle, tak se přeskočí tah druhý potvory. Nicméně. Chcípně. Jo, já jsem asi nahrál. Dobře. LP6. LP6C. A ještě ty dva boje. Tak jo, jsem tady zpátky, tentokrát bez zrychlení. Ven z bažin. Zdoláním zlých a nepřátelských bažin Korvy Tricoli má cesta zpět teprve začala. Téměř měsíc trval průchod mezi studenými skalisky pohoří bez naděje a nejméně třikrát tak dlouho cesta horkými písky Moharnské pouště. Na konci věčnosti noční Moharn otevřel zatracenci svou prázdnou náruč. Nezodpovězené otázky visely nad příchozím jako Damoklův meč a varovali popraskané rty, aby jim dali tvar. Snad pro ten kdysi vřící kotel, který byl nyní jen schránkou ustrašeného života, směřovaly moje první kroky jinam než na půdu univerzity. Známé prostředí působilo najednou tak cize a prázdná místa u stolu tak nepřirozeně. A pak tam najednou seděl. Bez jediného hlesu se zjevil. Jakoby jeho bytí začínalo právě zde, u mého stolu. Vypadal jako socha nad hlavním schodištěm v magické univerzitě. Rozum se tomu zdráhal uvěřit. Přesto přede mnou seděl Nimet, jeden z prvních mágů světa. Ten, který stál na straně lidí ve velké válce. Ten, který se postavil samotným bohům. Ten, který dokáže rozmlouvat s draky. Toho večera jsem zkrátka seděl v hospodě s legendou, jejíž největší činy byly starší než velká a mocná říše Arte. Rozprávěli jsme dlouho. Řekl mi, že to on, vzdor své dohodě s bohy, vycvičil o něch pět mágů, kteří, když se od něj odvrátili, vybudovali Skeldal.
To on je naučil umění vyšší magie. To on před nimi nedopatřením odhalil rituál ovládnutí brány dimenze Zohar. K dovršení všeho neštěstí to byly nedoukové, navíc na myšlení. A rituál by se jim ke konci nebezpečně vymkl z rukou. Pak mi vyprávěl o jiném rituálu. O rituálu Crowcane, který se dotýká jemného přediva osudů všech živých tvorů. Vyprávěl mi o tom, jak podstrčil tento rituál neznámému učenci na ostrově Rovenland. A také o tom, jak potom z rituálu vystoupili tři bojovníci, aby se vypořádali s hrozbou ukrytou v nejvyšším patře Skaldalu. Jen málo kdo skutečně rozumí tomu, jak rituál vybírá vhodné hrdiny. Avšak jedním z těch tří byl tehdy Vahargen. Jehož násilnická, krutá a bezohledná povaha měla šanci uspět v úkolu tak náročném. Když pak byli mágové poraženi a brána zavřena, síla rituálu povolila a z Vahargema se stal týž zlosin, jakým byl odjakživa. Bylo už kránu, když Nimet skončil. Pochopil jsem, že on sám díky své tajemné dohodě s bohy nemůže nic dělat. Řekl mi, že se nyní nemohu vrátit zpět na univerzitu. Že otázky na odpovědi, které hledá, najdu na Rovenlandu. Nakonec začal odříkávat neznámé magické formule a to bylo naposledy, kdy jsem ho viděl. Rafiki Vaf. Teď asi má nejoblíbenější část hry. Pak už to jde z kopce. LP7B. Kupec. Kupec. Nemůžu nikoho krást. Špatné vzpomínky na nekromanty, tady tohle římsa. Mám furt svůj shooter. Mám furt svůj shooter. Neseberete mi můj shooter. To je původní kupec. Vlastně v jednice se všechno nakupoval u kováře. To je všechno spousta věcí. Kupcovo zboží. Vlastně jsou to většinou samé krámy. Ale kdo ví, mohli by se jednou hodit. Kupcovo zboží. Nic. Buďte pozdraven, mladý pane. Odpusťte mi mou zvědavost, ale odkud pak jste? Nikdy jsem vás tu neviděl a soutěsky jsou přeci stále ještě uzavřeny, nebo snad ne? Soutěsky? Tak to opravdu nevím. No ale jak jste se sem potom dostal? Sem? Jak to myslíte? Sem? Sem do jižní části Rovenlandu. Aha, jistě. Vy myslíte Rovenland. Tak v Rovenlandu už jsem několik týdnů. Ale jak je potom možné, že jsem vás tu ještě nikdy předtím neviděl? Ono totiž... To je pochopitelné. Zatím jsem vystačil se svými zásobami, ale právě ty bych nyní rád doplnil. Tak to jste na správném místě. Můj improvizovaný obchod je vám k službám. I když od té doby, co v kraji řádí bandité a Kertbarská garda kvůli tomu uzavřela soutěsky, mám jen omezené zásoby. Přesto se vám vynasnažím vyhovět. Kertbarská? Poslyšte, to vás tu žije tak málo, že si všechny své zákazníky pamatujete. Troufám si říct, že vím o každém, kdo žije v jižní části ostrova. Musíte rozumět, že tahle zem se teprve znovu zalidňuje a já jsem tu jediný otevřený obchod. Mimochodem, mohu znát důvod vaší přítomnosti zde v Rovenlandu? Řekněme, že hledám minulost a odpovědi na své otázky. Nezbývá mi, než zopakovat, že jste na správném místě. Ostrov Rovenland má bohatou minulost. Hledáte něco konkrétního? Nevím, možná. Zřejmě to ale poznám, až to uvidím. Nože dobrá. Prozatím vás tu tedy uvítám alespoň jako zákazníka. Buď zdráv, kupče! Hele, to je poprvé životě, co máme tohle. Já jsem nevěděl, že v této hře je nějaký dialogový strom. Jak jste to myslel, že Rovenland se teprve znovu zalidňuje? Ať už pocházíte odkudkoliv, mladý pane, musel jste přece slyšet o tom, co se tu před 10 lety stalo. Legenda o pěti mázích, kteří si ve věži Skeldal zahrávali s temnými silami, troufám si říct, oblétla celý svět. To máte pravdu. Všechno to započalo obrovským masakrem tady v neviditelném městě. Tehdy se z města a vůbec z celé jižní části ostrova odstěhovali všichni jeho obyvatelé buď to do Kertbaru v bezpečnější severní polovině, anebo rovnou odpluli z Rowlandu. Šílení mágové a jejich stvůry pak vládly celému kraji po několik dalších let a teprve po jejich porážce začalo být v kraji opět bezpečno.
Některé rány se však hojí pomalu a tak bude úplné zalidnění ostrova ještě nějaký čas trvat. Proč mu říkají Karedvar? Je to Caredvar, kurva. Caredvar! Jsme snad... Tohle není anglická hra, aby to měla anglickou výslovnost, jo? Zboží. Kupcovo zboží. To je všechno? Jeden a ten samej prospekt? Kupcovo zboží. Dobře.